Strana 55, cvičení 2. Přečteme si zadání. Ke každé kostce přiřaďte síť, ze které byla kostka složena. Tento typ úloh jsme dělali už mnohokrát na předešlých videích, takže si dovolím vás požádat, abyste si přerušili video, vybrali sítě ke kostkám, no a potom, až to budete mít vybrané, tak si společná řešení porovnáme. Dejte se do práce! Máme vybráno? Tak, teď je řada na mě. Kostka A. Vidím nahoře šestku, tak se podívám na tu síť jedna, pod ní dvojku, po pravé straně trojka. Tak to já bych tady vybral, tu síť jedna. Kostka B. Šestka. Ale pozor na to, jak jsou seřazeny ty trojíce, tehteček, takže pod je trojka a ta je tady a po pravé straně pětka. Takže síť dvě by měla patřit ke kostce B. Kostka C. Začnu zase u sítě jedna. Vidím nahoře jedničku. Aha. Pod ní pět a teďka pozor, po pravé straně je trojka. A to by teda opět odpovídalo, že síť jedna patří ke kostce C. Potvrdí se to, takže znovu je tady jednička, pod je pětka a po pravé straně čtyřka. Ano, tak ještě kontrola řešení, výborně, vybrali jsme to dobře, i vy, tak to jsem rád. No a tady další úlohy, tak prosím, zase si na chvíli můžete přerušit video a proveďte další výběr. máte vybráno, video opět puštěné a já nyní jdu vybírat já. Kostka E. Tak začnu tady u té sítě 1. Co je nahoře? 4. A pod ní je 5. A teďka pozor, po pravé straně 6. Ale opravdu, jo, svisle srovnané trojice. To by mělo být. Tak a teď se podíváme tady, jestli ke kostce F patří síť dvě, takže zase čtyřka, pětka a teďka pozor, ano, vodorovně srovnané trojice u šestky, takže takhle. Pět nahoře, kostka G aha, pod ní je, Trojka a po pravé straně jednička. Ale tady vidím šestku, tak se podívám sem. Pětka, trojka, po pravé straně jednička. Tak tady by to měla být ta síť druhá, dvě. No a teďka tady pět, jedna. Jo, takže pozor, teďka si to musím ještě představit. Takhle. Takže pod pětkou jednička a po pravé straně trojka. Tak tohle bylo trošku složitější. Máte taky takovýhle výběr. Tak teď jsem zvědavý, zda je správný. Je správný. Tak zase jsme si trošku procvičili prostorovou orientaci, tentokrát na kostkách a jejich sítích.